Zdar, zdraví vás Kryta v 96 a chtěl bych vám říct v tomhle prvním dílu mého talku něco o našem let's play Mindboys.cz let's play. Budu to natáčet já, Kryta v 96, s mým kamošem Boreček XXX. Pokud mu budu říkat sám, tak to snad nebude vadit, protože já nejsem zvyklý na jeho jméno v Minecraftu. Tak, a co budeme vlastně natáčet? Teďka jsem vám to prozradil. Budeme natáčet let's play z hry Minecraft. Budeme točit nějaké design bloky, nějaký multiplayer let's play, single player let's play budeme točit každý sám. A až budeme mít hodně odběrů, tak i nějaký ty videology. Máme i vlastní webové stránky, ale potřebovali bychom s ním pomoct, tak pokud by se někdo přihlásil, tak bychom byli jenom rádi. Mohl by si s námi ten člověk zahrát, slaníme ještě několik našich let's play, tak bychom ho možná i mohli vzít. To by bylo asi tak pro tento díl všechno. Nebylo to nějak extra dlouhý, ale to bylo prostě jen takový shrnutí těch informací. A budeme natáčet i jako další talky. A snad se nám to podaří, ten let's play. Budete dávat palečky nahoru. A pište nám na Facebooku, co by vás zajímalo. A zdar.